Jak chcete na sedělko, no. Taky jdeš kolem něho, myslím, že se mi nemodré. Tak to je nejvýše položené pleso. To dá, jde vidět? Ne. Já to spočené mobilem, ale... Když ho na sedělku a javorovou dolinu, nebo javorovou dolinu sedělku a materiu. Kolik bylo hodin, když jsem se došel? Nedíval jsem se, tři čtvrtě myslím, že no, mohlo být, tři čtvrtě. A ten triumentál, jak jsi říkal, že je za Podkotským. To je hrubý hmrk. Mělo být někde vidět bystré sedlo, určitě. Které z tý řadě to zrovna je. Vyfotil, ale chci to připomínat. Já jsem viděl, že tam je, tak jsem viděl, už tady skoro nám nesím. To bych chtěl na daleko, ale...